Zdravím vás všechny, se jmenuji Pavel Pěnička, věnuju se opravám motorek, ve čtyřkolech jsem tam. Tak, mám takový problém s mojí KLVčkem litrem, to znamená, to je stejný jako Westrom 1000 a motorka prostě, jak jsem četl na různých fórech, škube, je to nepříjemný, občas chcípne, takže závada, kterou jsem objevil, když jsem prošel jsem vůle ventilů, všechno v pořádku, to znamená wavebook jsem prošel, jak je v pořádku, sání, všechno, gumy sedějí, perfektní, ale problém byl prostě jednoduché, je to palivový čerpadlo. To znamená, když vám motorka škube nebo vám chcípe, z 85% je to palivový čerpadlo v nádrži, který prostě je unavenější, anebo prostě už nedává ten tlak, který má dávat. A my si ukážeme, jak montáž a demontáž províst a jak to má vypadat. Takže toto je moje KLVčko, liter, je to rok 2005 a nahoru, že jo. Je to stejný úplně jako Westrom, akorát, že to je oranžáda, s tím, že tady mám teda montovanou už nádrž. Já jsem si ji hodil ven, dneska je teplo jak prase, takže to budu dělat tamhle venku na trávě. Jinak mám samozřejmě dílnu, pong, všechno, ale dneska si to udělám, tadyhle v klidu si sednu a rozmontuju to a ukážu vám, jak vypadá to čerpadlo z ty nádrže. Takže tady máme nádrž, kde máme tady čerpadlo na spodku a tady je pět šroubů, 1, 2, 3, 4, 5, jsou to šestky imbusáky, to znamená povolím a opatrně to čerpadlo vyndám. Jo, opravdu opatrně, abych tam něco nezničil, to znamená vyndám to a teďka to musím vyhnout do strany. Protože tam je plovák. Tak. Takhle vypadá čerpadlo, který je venku. No a my si rozebereme právě ten vnitřek, aby jsme viděli. Tady ten motor vlastně potřebuji vyndat. Problém je, že v Čechách ten motor se nedá koupit, jo. Samostatně. To znamená, tahle ta celá jednotka se nechá koupit na Parts Depotu, jsem koukal, ale stojí asi 27 tisíc, což samozřejmě mě to odradilo, je to nesmysl. A tak jsem prostě sehnal, ukážu, čerpadlo, který umím objednat. Je to čerpadlo včetně sítka, takže nový sítko. Je k tomu i koncovka, kterou já teda nepotřebuji, protože to tam je originál. Dále v tom je to hlavní, co potřebuji, to je to čerpadlo. A potom tam jsou nějaké gumičky a nějaké sponky, které taky nepotřebuju. Takže je to nějaký čerpadlo, který je neuniverzální, že jo, a prostě mělo by tam klapnout do tyhle ty Suzy Westroma litra nebo KLVčka tisícovky. Tak, dobrá, půjdeme na to. Takže jdeme rozebírat to čerpadlo, když se na to podíváme, je tady nějaký tlakový ventil, tak ten samozřejmě musím to opatrně zachovat. Vezmu šrobováček, tady to podpíchnu, odsaknu na ten plastový dekl, dám si ho stranou. Všechno dělám prostě, aby to bylo pěkně viditelný. Tak, teďka se nebojím, tadyhle zaberu maličko, opatrně na kabely a vytáhnu ten tlakáč. Tak, on má okroužek. Vidíte okroužek, takže kontrolovat, jestli je v pořádku, pokud jo, zdám stranou. Tadyhle máme tu koncovku s motorem, tadyhle je potřeba to zmačknout, takže zmačknu a vycvaknu to ven. Pokud nejde, zkusím to udělat zevnitř. Tak už to jde, jo, takže opatrně to vyndá, když se podívám na tuhle koncovku a tuhle koncovku, je to vlastně úplně stejný, to znamená nemusím to řešit. Tak, mám to vyndaný, teď samozřejmě je potřeba nějak sundat, vyndat ten, když to řeknu, ten motor, to čerpadlo, takže se na to podíváme. Tak, už to natáčí. Takže jak to uděláme? Tadyhle, když se podíváme, jsou takové lyžiny.
Tadyhle a tadyhle máme šroubky. Takže ty šroubky povolíme. Pamatovat si, kam přijde který. Jo, to je, je to daný, ale zase si dám šroubek stranou. Tuhle tu podkovičku si vyndám pryč. Ta podkovička má takové osazení a to osazení vlastně mě přitlačuje ten motorek dovnitř. Takže jedna podkovička je tady, druhá podkovička je na druhé straně. Proč jsem se rozhodl tady to video udělat? No protože samozřejmě jsem hrál taky různé věci. No a bohužel se mi to nepodařilo nikde sehnat. Tak, mám povolený ty podkovičky, teď už bych ten motorek měl dostat ven. Takže zkusím si to podpíchnout, jestli to půjde. Tak, teď to mám povolený, mám ty podkovičky pryč, což znamená potřebu se samozřejmě dostat sem k tomu čerpadýlku. Všichni vidíte, ještě co je potřeba, tak tadyhle je potřeba povolit tuhle tu matičku, protože ta matička vlastně mě drží tady ten drátek, který je vlastně od snímače polohy paliva. Jo? Takže půjdeme na to, já zkusím akorát pro klíč. Tak. Když se podíváme, povolil jsem si tu matičku, no a teďka až pomocí čerpováku prostě z obou stran odpíchnu a teďka zaberu opatrně a vyndám ze spodního krytu vlastně to čerpadlo s filtrem, který tady máme vidět. Koukneme se dovnitř, aby tam nebyl žádný bordel, aby to nebylo olezavělý nějaký, vyfouknu kompresorem, po případě vyčistit jeho vnitřek. Tak, rozložíme si čerpadlo, to znamená odsvaknu tadyhle jednotlivý packy, to znamená opatrně tato packa, druhá packa, tak vyhodím tenhle ten plastový segment jeden, vyhodím gumu, a vyndám sejtko. Dám stranou. Tak, když se podíváte na rozdíl novýho, starýho sejtka, novýho sejtka, je to rapidní, jo. Ale já tam zrovna hodím i nový motor. Tak, ten motor tam je vsunutý v gumový trubce tadyhle nahoře, to znamená akorát prstem zatlačím dolů a čerpadlo mám venku. Porovnám starý čerpadlo s novým čerpadlem. Sedí to rozměrově, všechno prostě, jo. Koncovka stejná, takže super. Vezmu nový čerpadlo. Tohle mám přijít umístit takhle, abyste to věděli. Jo. To jsem použil ze starého čerpadla. A teďka to vsuneme dovnitř. A zaberu ze spoda. Tak, mám tam vložený čerpadlo, tady tam vložím zbytek komponent. To znamená, první tam dám tenhle ten filtr, takže ho tam šoupnu a musím ho tam úplně dostat co nejdál, co nejvíc. Takže si ještě tak pomůžu třeba i šroubováčkem. Jo, ještě tam furt není. Tak, teď to vypadá, že to tam je krásně klaplý. Super. Tak, vezmu si tuhle gumu. A tam přijde tímhletím způsobem a zadělat. A pak si vezmu tenhle ten plastový, který vlastně tu gumu drží. No a dám ho tam a zasvaknu do těch jednotlivých háčků. Tak, teď tam umístěnou tu gumu se sejtkem. Světko mě nemůže vypadnout, už tam sedí a mám hotovo.
Mám tam vložený i ten filtr, který tam teda jsem namáčknul. Ty gumičky lehce můžete něčím namáznout, když to tam budete dávat, ale opravdu lehonce, třeba silikonovým sprejem, trošku ho to máznout a prostě vložit. Já jsem to tak udělal, je to lepší. No, tak to by bylo tohleto a... A když nás říká jen to složit, to je to nejhezčí, jo, jak se vždycky říká. Já si zkontroluji ten vnitřek toho ten spodek. Jo, to je jako síťka, to je čistionka, na ní nic nevidím. Tak se můžu vyfouknout. No a podívám se do vnitřku, jestli tam něco není, nějaký bordel. Koukám, tady trochu bordelu je. Takže bych to lehce vyškrábnul. Takže určitě vyškrábnout. Po případě vyčistit pořádně, jo. Co funguje na rez perfektně, tak je ocet. Když dáte ocet, kdybyste měli hodně rezavý, tak normálně ocet dejte přes noc a bude to mít krásně čistý, jo. Taková zkušenost. Jak já to jdu vyfouknout kompresorem. Takže teďka si vezmu tenhle ten nový motorek, lehce tu gumičku zasmáznu nějakým silikonovým tím, vazelinkou, lehce, jo, tak a teďka to vložím do tohohle spodku. Takže tadyhle mám otvor, tadyhle mám gumičku, jasně, přijde to tady způsobem. To znamená, že já se takhle připravím. Tak. A teď musím to namáčknout dovnitř. Tak, je to namáčklý, super. Všechno to sedí perfektně. Tak, a teď už to jen složím, to už je to nejhezčí vlastně, co je, to znamená skládání, můžu si tam koncovku, takže tady jsem měli tuhle podložku, dám i tam, máme tady tenhle ten hnědý drátek, který přijde sem, a to přijde samozřejmě pérovka. A to přijde matička. Jo, matička, matice, ne matka, matku máte doma. Matka ta vám vaří, pere, uklízí, jak říkal náš mistr, tenkrát na škole. No a ta se dotáhnu pomocí klíčku. Tak, mám to vložený, to znamená připravený, mám tam dotaženou tu matičku a teď to teda dosložím. Takže co už mě chybí, no tak ve finále zamontovat tady ty podkovičky, takže jedna podkovička, druhá podkovička, jednu dám sem. Jo, měl by vám to sedět pěkně na díře, vezmu šroubek. Šroubováček. Jo, dotáhnu s citem, ne prostě, když to řeknu na prasáka úplně, prostě do pohody. Kdyby vám to nechtělo chytit, je potřeba maličko zatlačit. Protože samozřejmě to těsnění, který tam jakoby je, dělá nějaký odpor.
to nešlo, upřu si ten motorek o spodek, zatlačím směrem dolů, jo, aby to bylo pěkně v rovně s dírou. By to mělo bez problémů jít. Tak ta podkovička by měla být samozřejmě rovně s tím drátkem. Pokud by se vám nějak kroutila, podržte si to pomocí kleští. Tak, dotáhnu, to samý udělám na druhé straně. Nezapomeňte tam dát druhý drátek, který máme tady. Šroubek. Jo, ty šroubky pěkně umístit k tělu. Ne obráceně a dotáhnout, jo, zase ne, říkám, dotáhnout sitem, ne na, úplně na krev, jako aby to bylo. Tak, no a poslední věc, nevím, co tam půjde, zacvaknu tam dráty, no a jako poslední tam zadělám tenhle ten vehement, který nám teda ty dráty takhle pěkně ještě podrží, cvaknu. Mám hotovo. Takhle by měla být provedena teda montáž, demontáž novýho čerpadla u Suzuki V-Strom 1000 anebo Kawasaki KLV 1000. Nový čerpadlo versus starý čerpadlo. Tak, já to jdu zamontovat do nádrže. Tadyhle. Tadyhle máme okroužek, ještě doporučuju tu nádrž, než to budete montovat, tak vylejte, už jsem si ji vylejil, to znamená vyčistil jsem si ji, aby tam nebyl zbytečný nějaký sajrajt, normálně ten benzín si pak třeba nalejte do něčeho jiného, nebo dejte pryč, jo. Já jsem to teda vyjel skoro na prázdno a pak jsem tu nádrž. Měl suchou, vyfoukal jsem, když jsem nechal vyschnout, pak jsem ji vyklepal, jestli tam někde něco, koukal jsem se dovnitř, jestli tam není třeba nějaká res, žádná res tam není, je to super. No a ten před tou montáži, tady ten okroužek, který tady máme, namažeme. Tak, vložíme čerpadlo, to znamená zase opatrně. Docela dobrá věc je, ještě než tam bude takhle všechno dávat, si označit, jak tam bylo umístěný, jo. Já jsem si tady udělal šipečka, že tam vlastně bylo tímhle tím způsobem, abyste se neotočili třeba takhle, jo, nebo obráceně nějak, abyste to nezničili vevnitř. Takže tady tím způsobem se tam to čerpadlo vloží. Takže vložený čerpadlo, dotažený šroubkama. Pět šroubků impulsových, jo. Tadyhle potom to přijde zajistit takhle tím páskem. No a jdem to zamontovat do mašiny. Když se podíváme na mašinu, je téměř neodeklovaná. Já to neodeklovávám. Ty plasty něco do strany vydržej. Jo, někdo to může sundat celý, ale je to prostě, když to řeknu, ztráta času zbytečně a je to prostě strašně pracný, než ty plasty, hlavně, že můžu někde poprskat držáky a tak. Takže já to mám vlastně odkytovaný jen takhle tím způsobem, co tadyhle je, hadička na ozdušnění, ty nádrže, tadyhle je vlastně vstup na nádrž, který se musí odpojit, jo, nebo vstup benzín. Na vstřiky a tadyhle vlastně elektrika, jo, to je celý. Takže já to zkusím tady nějak naštelovat, abych vám ukázal, jak tam tu nádrž dát.
že mám tady nádrž. Tak, tu nádrž tady snažím umístit do tady toho směru. Tak, přizvednu maličko tady ty plasty a cvaknu ji normálně dovnitř. Tak, další co je potřeba, zapojit benzín. Tady si to přizvednu jednou rukou, jde to. Jednou to takže zkontroluju, jestli ten je benzín, tak drží parádně, to je super. Tady zapojím koncovku. Elektriky, tak koupnu, jestli tam všude sedí. Sedí to tam dobře, tak mám ten hadr pryč. Měl by vám sedět i na držáku tady dobře, jo. Až zkoupnu, jestli to tady je opravdu všechno v pohodě. Jak říkám, je to benzín, je to potřeba kontrolovat. Takže sedí to dobře, nikde nic nekape, neteče. Je to tady volný všechno, paráda. Tak, teďka co? No, tohle tam hotový, to znamená jednu bočnici, druhou bočnici. Tak, vysvaknu spodek. Teď si srovnám předek. Sedělo. No a dotáhnu šroubkama, to znamená, můžu dát bočnice, záleží mi na tom. Ta nádrž tam drží na třech šroubkách. Tři šroubky, dva jsou tady. Tadyhle je jeden, tadyhle je druhý. A tadyhle vepředu je jeden delší, který je tady. Já mám ještě potřeba si tím pohnout, aby mě tam pěkně vlez. A on tam je fakt hezký, takže je paráda. No a už jenom dotáhnu. Takže tohle mám všechno připravený. A poslední věc, co tam dodělám, tak tam tadyhle klapnu. A přepad nádrže, hadici, tak mám i tam. A je to hotový. Podotahuju, dodělám dekly a je hotovo. Takže doufám, že se vám video líbilo a kdyby jste měli někdo nějaký dotaz nebo něco potřebovali poradit ohledně motorek, čtyřkolek, tak se neváhejte obrátit. Mějte se, kluci. Čau. Takže to nemám dotažený úplně, ale pojďme zkusit start a uvidíme. Čerpadlo tlačí pěkně. Super. Jo, krásně to drží na 1000 otáček, je to úplně super. Předtím to furt kolísalo, jo, to pohřálo, spadlo to. Za plynem zkusíme. Pustíme. Já myslím, že máme vyhraný. Co je potřeba rozdělat, než tu nádrž rozdělám, to jsem tady natočil. Takže tyhle ty dva šrouby, jeden, druhý. Pod tímhle tím deklikem vepředu je ten jeden šroub na tu nádrž. Tenhle šroub
tenhle šroub a samozřejmě druhou stranu, tenhle šroub a tenhle šroub. A tohle ty, a tenhle ten šroub, co je tady, já to na tom deklu spodním. A ten dekl se jenom vycvakne, ten je tadyhle cvaknutý na gumě a tady taky. Jo, takže povolím jeden šroub vepředu a tady to vycvaknu normálně do strany, to samý udělám na druhé straně. Jo, tenhle šroub povolím a pak to vycvaknu celý ven. A to je všechno. No a ještě říkám, ještě to jednou můžu natočit.